Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr. A ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o projednávání státního rozpočtu v prvním čtení v poslanecké sněmovně o konfliktu na Blízkém východě, o tom, že ODS TOP 09 a KDU ČSL půjdou spolu i do evropských voleb, o aktuálním vývoji politické hyperkorektnosti a na konci se můžete těšit na novinářský dvojí metr. Jdeme na to. Začnu státním rozpočtem na rok 2024, který jsme v prvním čtení projednávali v poslanecké sněmovně. Vystoupil jsem k němu, ten můj projev najdete zase na mém YouTube kanále, kde mimochodem uvidíte, že za mnou nejsou opět žádní ministři. Premiér tam samozřejmě nebyl, ministři a jenom ministr financí. Sice ten nejdůležitější, ale bohužel jediný. K tomu tedy poznámka. E, mrzí mě, že na začátku nepromluvil premiér, to by u státního rozpočtu tak mělo být, ale dokonce i prezident. Dřívá věc to tak bylo, teď ne. Teď je to prostě tak, že vláda přijde, šoupne tam státní rozpočet, což je nejdůležitější zákon, zákon roku, a potom se všichni vyvalí z toho sálu a sedí tam jenom ministr financí. Jo, můžete to vidět na záznamech. Jo? To není fake news nebo dezinformace. To je prokazatelné. Takhle se tato vláda, včetně tady prezidenta, staví ke státnímu rozpočtu. Tolik poznámka. A já se k tomu budu vždycky vracet ve svých projevech a příspěvcích. Jestli mě sledujete pravidelně, tak to víte, že já to vždycky zdůrazním. Vždycky se otočím, kdo tam sedí a nějakým způsobem to komentuju. Já určitě si nemyslím, že by tam měli sedět všichni, to je jasný, mají své povinnosti. Ale aby tam seděl jeden z osmnácti, to mě u státního rozpočtu přijde fakt málo. Oni se tam střídali, občas tam někdo přišel a tak dále. No, teďka k tomu samotnému rozpočtu. Já o něm více tady budu hovořit, až to bude ve třetím čtení, proč vám řeknu, jaké pozměňovací návrhy prošly, jaké neprošly, jaké já mám připravené. Ale teďka jenom dvě, tři věty. Za mě ten rozpočet není prorůstový, není tam nic, co by bylo prorůstové, není protiinflační a není ani investiční, protože investice, investice klesají, jo, investice klesají, zatímco ty základní výdaje, udržovací, abych tak řekl, tak ty naopak, ty naopak rostou. Jenom připomenu, že ten vládní návrh se vyvíjel hrozně zajímavě, protože původně ten schodek měl být 210 miliard, potom 235, nakonec je 252 miliardy korun. Když se podíváte, tak právě v tom státním rozpočtu vláda slibovala, že kromě zvýšení daní, to byl ten daňový balíček, tak teprve v tom státním rozpočtu se projeví ty škrty, jo, jak se bude škrtat. Dvě třetiny se bude škrtat, třetina se bude zvyšovat daně. Zatím vidíme zvyšování daní. No a Když se podíváte, tak největší škrt je v položce MPO ministerstvo průmyslu a obchodu minus 14 miliard. No a když se podíváte, co to je, tak je to škrtnutí eh, vlastně podpory v těch dotacích na obnovitelné zdroje. To škrtnutí znamená, že to zaplatíme zase my všichni. Znamená, jak fyzické osoby, tak i podnikatele ve svých fakturách za energie. Tam se znovu vrátí ten poplatek za OZE, za obnovitelné zdroje energie. To znamená, že vláda, která bojuje proti dotacím, tak ty dotace tam zpátky vrátí. To je ta úspora. Úspora tedy se rovná nová platba nebo návrat té platby pro lidi a firmy. Nemenuje se to daň, jmenuje se to poplatek, ale je to zase další, další zvýšení povinností pro lidi. Tolik krátce k rozpočtu, budu se k němu vracet. Konflikt na Blízkém východě. Jedna vzpomínka, současný kontext. Tak mrzí mě, už tady nebudu mluvit, protože už jsem o tom mluvil minule, o tom principu kolektivní viny, který v jednom případě ve vztahu k Rusům se uplatňuje. Tady naopak předtím všichni varují. Tentokrát se zaměřím na to, že Bohužel, ty nepřekvapí, že z řad ortodoxních muslimů a stoupenců radikálních západoevropských levicových aktivistů se šíří anti, antisemitské myšlenky. Takže tady hned první článek: od útoku Hamásu o 400% je více projevu antisemitismu v České republice. A to teda u nás je opravdu v tomhle tom, ve vztahu k západní Evropě klid. Jo, tady máte článek o 400%, čtyřikrát tolik. Jo, takže Hamas napadne Izrael, podřízne tam i, i děti, prostě úplně nechutný terorismus. Samozřejmě Izrael se začne bránit, ta odveta se dala očekávat, a čtyřikrát tolik se zvýší protižidovské útoky. Neuvěřitelné. Tady další článek. V USA mohutně vzrostl počet antisemických zločinů. Ještě hůř je na tom Londýn. Tak, tady jedna vzpomínka, když jsme u toho. Je to Karel Schwarzenberg, 10 let stará věc. Vládli bychom 80 tisíc uprchlíků. Řveme, jako by nám řezali krky, tvrdí Schwarzenberg. No a dneska, když se podíváte do té západní Evropy, naposled o víkendu tisícová demonstrace v Londýně pro palestínská, tak vidíte, že jaká ta nálada je a vlastně jak ti se ty migranti asimilovali, jak se přizpůsobili. Nijak. Jsou v uzavřených komunitách, často v no-go zónách, tam si jedou to svoje, co si přivezli z té své země. Často bohužel ty středověké zvyklosti, my tady mimochodem narážím na ten kontrast. Jo, my tady, jakoby, tady se bojuje za, za jakoby neuvěřitelné věci, De, x desítek genderů, kvóty různé. A na druhé straně tady máte některé středověké zvyklosti. Paradox pak je, že ti zástupci menšin podporují podporují migraci z těchto zemí, kdyby oni sami, kdyby oni sami nemohli fungovat ani pár hodin otevřeně. No, a. Teprve teďka někteří politici přicházejí na to, že to asi jakoby není v pořádku. Teprve teďka, když je, ten, když je konflikt, který skutečně je velmi závažný na, na Blízkém východě. Takže tady připomínka deset let starého výroku. Já jsem rád, že jsem v těchto věcech konzistentní. Pojďme dál. Kde se vytváří ta atmosféra? No, není se čemu divit. Když se podíváte na to, jakým způsobem denník N, což je ten, který tak jako moralizuje, všechny ostatní a vždycky vybízí ve společnosti ke, ke klidu, když ti lidé jsou na něco naštvaní. Tak se podívejte na ten titulek. Zveřejnění drastických záběrů z útoku Hamásu může být ze strany Izraele odvedením pozornosti od bombardování v Gaze. Míní novinář Vojtěch Boháč svou zkušenost s promítáním popsal ve studiu N. No zaprvé on to neřekl, nevím, proč tam takhle napsali, protože to řekl moderátor. To řekl moderátor denníku N. Takže po té, co se zbudil Bengál, e, protože jako, takže vy nemůžete zveřejnit reální záběry, abyste nedostali nálepku, že tím něco jiného chcete zakrýt. To, to už je fakt jako neuvěřitelný. Takže tady máte e, druhý print screen denníku N po čase e, přikrácení a editaci přepisu podcastu s Vojtěchem Boháčem z redakce Deníku N dopustila vážné chyby. Výrok o izraelském odvedení pozornosti od bombardování v Gaze od Vojtěcha Boháče nezazněl. Jemu osobně i čtenářům se za tuto chybu, která nás velmi mrzí, omlouváme. Původní post jsme smazali. Aspoň, že tak. Nicméně tady aspoň vidíte. Eh, horší je, že to vlastně to leto eh, řekl, eh, tuším, že to moderoval F Filip Titlbach. Eh, tak to byl on, kdo to řekl. Takže to řekl moderátor. Oni to ještě připsali tomu, tomu hostovi. Tak, jdeme dál. Další téma. Minulý týden oznámilo spolu, že půjdou spolu, spolu půjde spolu, do eurovoleb. No, hele, je to jejich věc, ať si jdou e, společně kam chtějí. Jenom je to trošičku pikantní. Protože to, co funguje možná v té vnitrostátní politice, kde to spolu, kde, kde tím lepidlem je Babiš, to znamená antibabiš, a a Babiš i kandiduje, tak to jako by nějakou. Logiku má, na úkor obsahu se jede Antibabiš, tak tady to tu logiku nemá. Nejenom proto, že Antibabiš fungovat nebude, protože on do evropských voleb nekandiduje, jo, do Europarlamentu, ale hlavně proto, že jsou naprosto ty subjekty naprosto rozdílné. Jo, to, co tady v té vnitrostátní politice tak vidět není, tam jsou mají více těch příbuzných témat, tak v, tě, v, té, v té evropské politice naprosto rozdílné. Green Deal zavedení eura, regulace, ano, ne, právo veta, ano, ne. Dokonce ODS, KDU a TOP 09 jsou v rozdílných frakcích. V rozdílných frakcích. ODS je jinde než je KDU a TOP 09. Takže pak působí docela ironicky i ta věc, když ty tři strany, které budou kandidovat společně, já bych skoro řekl na vykoštěném programovém desateru, které připraví, kde nebudou ty zásadní věci, které jsem tady vyjmenoval, to mě tam pak teda zajímá, jak tě oslovit ty lidi. Když tam nebudou ty základní věci, na které se ptají Green Deal, tak či tak, euro zavést, nezavést, tak, tak podle superlídra Saši Vondry se nepředpokládá ani sloušení, sloučení pod jednu frakci. Takže oni budou kandidovat na jedné kandidáce, a pak stejně půjdou do dvou různých frakcí. Já jsem si potom ještě našel, jakým způsobem se oni přiklánějí i k jiným tématům, prodloužit těžbu uhlí, jedni ano, druži, druzí to chtějí ukončit, zvýšit počet povolenek, emisních povolenek, ano, snížit. Polsko dělá dobře politiku, samozřejmě TOP 09 říká, Polsko je, je, je špatně. Jo, to znamená, tam vlastně na co se podíváte, tak, tak mají naprosto rozdílný názor. A teď se podívejte, jak to oni sami hodnotili dříve. To je možná lepší popis, než když já to tady se vám budu snažit e, nějakým způsobem vysvětlovat, protože to je autentické. Jsme v jiných frakcích. Když byste srovnali, jak hlasuji já, říká Saša Vondra, a Luděk Niedermayer, tak uvidíte obrovský rozptyl. To neříkám já, to říká přímo on. A dovoleb se musí jít s nějakým alespoň společným názorem. Když se hádají se skupení ještě před volbami, tak to nikdy nevypadá dobře. To je stará zásada. Zdůraznil v Dubnu v rozhovoru pro novinky Saša, Saša, Vondra. A opravdu, když se podíváte na hlasování, tak největší rozptyl, nebo jeden z největších rozptylů je mezi Sašou Vondrou a Luďkem Niedermayerem. A najednou oni budou na jedné kandidátce. Kdo bude z nich chodit do televize, jakou budou hájit pozici, za mě je úplně jako neuvěřitelný. Ale já se na to o to víc těším. Další příklad. Do eurovoleb máme jít bez spolu. Evropu nevidíme stejně. Saša Vondra v dalším rozhovoru. Takže tady to vidíte černé na bílém. Tak uvidíme, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tady jsem si ještě dovolil spojit to téma spolu s jaksi hodnocením a představením těch jednotlivých subjektů. Dneska bych začal velmi krátce TOP 09 s aktuální tématikou léků, protože na to se mě dost často ptáte a posíláte mi různé otázky. Já na to nejsem expert, tak spíš jsem to vzal jako telegraficky a trochu omlouvám se sarkasticky. Ministr zdravotnictví Válek oznámil, že část léků už bude na příděl na pořád. Doba dostatku je pryč, říká ministr Válek. Jo, jinak sliboval, že vždycky to bude těch léků bude dostatek a teď, když ne, tak řekl, říkal, že, to, že doba dostatku je pryč. Tak, já jenom připomínám, tak to je ten první obrázek. A teďka připomínám, že pan ministr Bálek je ze stejné strany, tedy 109, která se chlubala, že už nikdy nebudou fronty na banány. To vidíte tady druhý obrázek, jejich předsedkyně Markety eh, Pekarové a Damové. Už nikdy fronty na banány. Tak na banány ne, ale na léky ano. Ale ono je to s tím ministrem opravdu trochu těžší, protože e, není to tak dávno, co zase oznamoval, že doktorů je zbytečně moc. Tady to vidíte. Doba, kdy je v každé výzce doktor, skončila. Takže skončila doba, kdy je dostatek léků, skončila doba, kdy je dostatek doktorů. Což potom v praxi e, se dotáhlo do absurda, a to máte tady další odkaz, e, v momentě, kdy nemocnice na Bulovce uzavřela příjem protože doktoři začali protestovat proti systému řízení, proti mzdám a především proti přesčasům. Tady to máte. Bulovka potvrdila, že včera odpoledne přerušila příjem pacientů v akutním stavu. Tak tolik, tolik takový exkurs do, do, zdravotnictví a jakým způsobem, jakým způsobem to tady ta část toho spolu, v tomto případě TOP 09, řídí. Jenom si to teďka představte, protože je to v tomhle pořadu, Kdyby tohle se dělo pod Adamem Vojtěchem, no to by byl Bengál. Já ten Bengál ve vztahu k tomu, co tady vidíte a v co to ještě hrozí, tak nevidím. Takže zase krásný dvojí metr a my můžeme volně přejít k ochraně spotřebitele. V této rubrice se podíváme do poslanecké sněmovny. Nejprve moje interpelace na ministra průmyslu a obchodu eh, pana Sikelu. Kde jsem mu připomněl, já ty interpelace používám k tomu, abych připomínal ministrům některé jejich závazky. Ono se to pak ukazuje jako docela efektivní. Tak jsem připomněl ministru Válkovi, jak jsem o něm před chvilkou hovořil, téma milostivý podzim pro zdravotní pojišťovny a díky tomu se to trochu rozjelo. To vám tady ještě dlužím, ale zatím to, co mi poslalo ministerstvo zdravotnictví, tak prostě nenaplňuje to, co jsme slíbili lidem ve vztahu k pokračování toho milostivého podzimu pro zdravotní pojištění. V tomhle tom případě jsem připomněl ministrovi Sikelovi to, že slíbil, že společně dáme dohromady novelu zákona o elektronických komunikacích a to pozměvací návrh, který se týká vlastně sjednocení řešení sporů pod ČTU, Český telekomunikační úřad. To má zjednodušeně řečeno, to, co máte na faktuře, prostě všechny ty služby, tak by, pokud je to jenom trochu možné, tak by na příště měl řešit jenom ČTU, zejména služby třetích stran. A dneska je to tak, že něco řeší ČTU, ale u něčeho se musíte obrátit na, na soudy. To znamená, pro ty lidi je to nesrozumitelné. Vlastně v zásadě to, co máte v tom vyučtování, až na, fakt, na výjimky, tak by vlastně všechno měl řešit ČTU takové zjednodušení pozice pro spotřebitele. Já bych to připodobnil tomu, co jsme zjednodušili, že když k vám jde nějaký poradce energetický nebo ten zprostředkovatel, tak všechny ty věci řešilo ERU. Teďka řeší už ERU. Ale dřív to bylo tak, že když se týkalo přímo energetiky, tak to řešilo ERU. Ale když součástí toho byla nějaká nabídka, třeba žárovky za korunu, tak už to řešila čojka. Jo? Tak to vždycky jde o to sjednocení toho, kdo má řešit ty spotřebitelské spory. Takže já jsem se ho zeptal, on nebyl přítomen, tak čekám na písemnou odpověď. A druhou věc, že jsem načetl pozměňovací návrhy u toho tisku 474, který se, který se týká těch penzijních fondů, tak vám je tady ve stručnosti vlastně popíšu. Troufám si, že neprojde zase ani jeden. Prostě opozici neprochází žádný pozměňovací návrh tak prvé tam z toho vyhazují tu pasáž, která se týká zákona o spotřebitelském úvěru, to je ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku. No a potom, pokud jde o ten DIP, takzvaný dlouhodobý investiční produkt, tak tam mám jeden pozměňovací návrh, kde se ten DIP nebude moc odečítat z daní. Jo, nebude tam to daňové zvýhodnění, protože to není tak regulovaný produkt jako třeba doplňkové penzijní spoření. Pak tam mám jeden Pozměňovací návrh, kde ten DIP úplně ruším, protože to není promyšlené, posouvám účinnost o rok, vracím zpátky státní příspěvek pro důchodce. Když když je někdo v důchodu, pobírá důchod a má to doplňkové penzíní spouření, tak dostává státní příspěvek. Ten vládní návrh to ruší, tak já ho v jedné verzi vracím zpátky, to je jasné, že to neprojde. Ale v té druhé tam aspoň ruším tu retroaktivitu. Opět téma retroaktivity. A co to týká od nových smluv a ne u těch stávajících. To je ne, nepřijatelné. Poslední pozměňovací návrh se týká stropování akviziční provize. Akviziční provize to je takový ten, ta provize, která je pro ty zprostředkovatelé. A u toho dipu tam žádný strop není. Takže já mám velké obavy, že když tam nebude strop, tak ti finanční poradci nebudou prodávat to penzijní doplňkové spoření, co máme skoro každý z nás, protože tam to stropované je, ale budou prodávat něco, z čeho mají větší provize, což je ten DIP. A to já beru jako velkou obavu, že pak neprodáváte lidem to, co potřebují, ale tam, kde z toho ten dotyčný má e, vyšší provizi. Tak já mám stropování provize. Nevím, co je na tom špatně, a sami uvidíte potom v praxi, že vláda. A vládní většina nám neschválí nic. Mimochodem, u všech těchto pozměňovacích návrhů mám negativní stanovisko ministerstva financí. Tak, a my můžeme jít na politickou hyperkorektnost. Politickou hyperkorektnost začnu takovým obrázkem. Tady ho vidíte vedle mě. E, to jste mi poslali vy, diváci, e, jako v reakci na tu dnešní dobu. Typičtí extremisté. Dcera je dívkou abych skoro doplnil, jako cítí se jako dívka, manžel je mužem, manželka je ženou, takže to není rodič jedna, rodič dvě, syn je chlapcem. A u toho nad tím je typičtí extrémisté. K tomu, aby to bylo dokonce takové jakoby rasistické, je, že pod tím je ještě a jsou běloši. Tak, možná to bude jakoby přehnané, tak já doufám, že nadsázku, za nadsázku se nikdo zlobit nebude. Ale teď se podívejme na příklady, že tenhle ten for není moc daleko od pravdy. Aktuální případ. V kádru jenom Bělošky. Situaci řešíme. Hájí se Arzenál po kritice fanoušků. Fanoušci kritizovali Arzenál, že jsou v týmu jenom Bělošky a on to bude chtít řešit. Já jsem myslel, že jde vždycky o výkon, ne o tom, kdo má jakou barvu pleti. Tak jsem hledal dál, a ono to v tom anglickém fotbale není vlastně poprvé. Tady máte článek z loňska Problém suverénních anglických fotbalistek. Tým je podle moderátorky BBC příliš bílý. To už jako opravdu je něco neuvěřitelného. Řekla to, je to z července 2022, loni, kdy Anglie vyhrála 8-0. 8-0. Jo, proti Norsku tuším. A přesto měl tento rekordní trumf na domácím euru podle moderátorky stanice BBC jeden škraloup. Do utkání zasáhly pouze hráčky bílé pleti. Tak zase jde tam o ten výkon? Nebo, nebo ne? Nebo jako by ta diverzita je o tom, že, že to bude nějaký poměr? Takže pak tam ještě bude někdo jako, nejenom podle barvy pleti, ale podle třeba vyznání, jo, nebo nějaký transgender, nebo já, já tomu jakoby fakt nerozumím. To je realita. Na začátku jsem měl vtip. Tady máte už realitu. Já jsem rád, že se někdo i ozval, tady se někdo ozval, nějaká moderátorka Talk TV, pardon, ale cože, anglický tým na Auru je problém, protože je příliš bílý. Které hráčky by měly být vyřazeny kvůli špatné barvy pleti? tak jde o výkon nebo, nebo, nejde. Jako neuvěřitelný, neuvěřitelný, co, se, co se tady děje. No, teď si představte, kdyby to bylo opačně. Tak bych tady třeba dal příklad, tak ne z fotbalu, třeba z basketbalu, z NBA, kde to je zase v obráceně. Jo? není tam ani jeden hráč bílé barvy pleti. Jo? Kdyby se někdo stěžoval, že to, no, tak co by se dělo. Tak, ale zároveň, abych nebyl jenom negativistický, není to tak zas úplně špatně všude, protože někde už se bere zpátečka. Já jsem minulý týden narazil na tento článek Victoria Secret. Sázka na diverzitu nevyšla, povolá zpět legendární andílky. Americký řetězec se spodním prádlem dá nejspíš na přehlídkách znovu přednost dokonalým kráskám přezdívaným andílci. Úsilí značky o podporu inkluze, a zapojení modelek s různým postavem se totiž nepromítlo do obchodního úspěchu firmy. Pak se v tom článku dozvíte, že společnost Victoria's Secret v roce 2021 oznámila, že se rozhodla výrazně změnit strategii propagace svých výrobků. Nicméně pro letošní fiskální rok značka počítá s tržbami ve výši 6,2 miliardy dolarů, což je o 5 méně než v předchozím roce. Takže se asi zase vrací k těm, k těm modelkám. Takže vidíte, ono, Nakonec eh, rozhoduje peněženka a takzvaná volba nohou. No, když se mi to nelíbí, nelíbí se mi dokonce reklama někoho, tak jdu nakupovat někam jinam. Takže se zase vracíme ke kořenům a my se vrátíme k dvojímu metru. V podrubrice dvojí metr jsem se tentokrát zaměřil na novináře. Protože se to sešlo. A to, to, to co vám teďka tady představím, tak se sešlo skutečně za posledních pár dnů, pár týdnů. To není, to není souhrn toho, co by bylo za poslední třeba půl roku, jak by někdo mohl mít dojem. A je to fakt jako neskutečný. Takže začnu mým oblíbeným Petrem Honzejkem. Petr Honzejk mě dokonce označil, doporučuji zvlášť laskavé pozornosti pana Patrika Nachera, parádní dvojí metr. Tak si přímo o to řekl. Teda vlastně kilometr. O co jde? Jde o to, že retweetnul tweet posledního skauta, který si povšiml, že můj kolega, že můj kolega Martin Kolovratník v roce 2019 říkal, že by měla být dálniční známka dražší. Naproti tomu teď napsal, máme mít dálniční známku dvakrát dražší na kilometr než Rakousko, podle mě to není fér vláda zdražuje moc rychle a nešetrně. Martin Kolovratník a on to dal jako, že to je dvojí metr. 2,19, 2,23. A já bych se k tomu měl vyjádřit. No a já jsem Petrovi Honzejkovi odepsal, to ten další tweet, tady ho vidíte, e, že ten dvojí metr je ale někde jinde. Protože, jsem se ho zeptal, šířil jste, že dvojí metr, který od sebe dělí pouhý rok, ne 2,19, 2,23, kde mezi tím proběhly mimochodem volby, ta situace se změnila. Ale 22 2023 je po volbách v oblasti koncesionářských poplatků a tam jsem teďka dal ten odkaz na Martina Baxu před rokem, kdy řekli, že se nebudou zvedat koncesionářské poplatky a teď se najednou zvedají. A mezi tím je rok. A já jsem se zeptal, a v tom je ten dvojmetr. Zeptal jste se na dvojí metr? Pokud ano, ukažte mi, kde. Pokud ne, pak je dvojí metr vaše reakce samotná. Protože změny postojů pěti koaličních politiků si Petr Honzejk nevšímá, zatímco změny postojů eh, politiků znutí, ano, ano. Jo? A eh, v tom je ten dvojí metr. V tom je právě ten krásný dvojí metr. Takže když vládní politik z pěti koalice změní názor, byť v rámci jednoho roku, někdy dokonce kolem pár měsíců, kdy to tady vám říkám neustále dokola, něco slíbili, ne, nebudeme zvyšovat daně, zvyšujeme daně, vždycky se to změní. Tak tam si toho Petr Honzejk nevšimne. Ale u politika hnutí ano, byť to dělí čtyři roky, tam to zvýrazní a ještě mě označí, abych já se tím zabýval, jako že to je dvojí metr. Tak ještě jeden rozdíl tady vidím. My jsme teďka v opozici. To znamená, že jako si troufám říct, že by ten novinář se měl dívat na opozičního politika méně přísně než na toho koaličního. No protože nemá tu moc, nemá tu moc, nedrží tu moc, nemůže ty věci změnit. A měl by být naopak přísnější na toho vládního politika. A tady je příklad, kdy ten vládní politik během jednoho roku po volbách, jo, nebyly mezi tím volby, změní názor. Petr Honzejk si to nevšimne a tady zdůrazňuje dvojí metr. Takže ano, potvrzuji, Dvojí metr je, ale jinak, než si on myslí. Další příklad. Vládní kampaně za peníze daňových poplatníků a kritika opozice a dvojí metr v tomto případě Jindřicha Šídla. Takže zase. Vláda Andreje Babiše měla kampaň ke covidu. Kritizovala to opozice. Jindřich Šídlo a další novináři buď mlčeli, nebo dokonce si přisadili. Vláda Petra Fialy dělá kampaně, jak šetří a jak my všichni máme šetřit. To je ta kampaň za těch 41 milionů, kritika opozice, to znamená stejný stav, a Jindřich Šídlo, co? Nemlčí, nepřisadí si, ale kritizuje nás jako opozici, že si to dovolujeme kritizovat. Tady důkaz. Dělají to všichni. Babiš měl brožuru VZP a reklamu na EET. Šilorová fotky z pávy. Topolová vláda také jela kampaň. Jen abys nenarazil na dvojí metr. Vidíte, i on mě vybídl k dvojímu metru, proto je to tady. A já jsem mu odepsal stejně jako Petrovi Honzejkovi. A psal si to tež, co teď mě, tehdejší opozici, když to kritizovala u Babiše? Pokud ano, ukaž mi, prosím, kde. Úplně stejný dotaz jako na Petra Honzejka. Pokud ne, jde o ukázkový dvojí metr. Jedna opozice to kritizovat může, to byla ta tehdejší, ta dnešní to kritizovat nemůže. Takže zase, je to dvojí metr, ale na jiný způsob. Buď teda uznáme právo opozice kritizovat, že vláda si dělá kampaň za peníze daňových poplatníků, pak vždycky, anebo nikdy, a ne selektivně. Tehdy to opozice kritizovat mohla, dneska má držet hubu. Ne, takhle to nefunguje. A mimochodem, když se podíváme na ten obsah, tak je to za mě přesně opačně. Protože tehdy ta kampaň se týkala COVIDu a COVID byl něco nového. Tam ta kampaň byla na místě, informace, jak se mají ti lidé chovat, že se mají očkovat, že mají co mají nosit, jak se mají pohybovat ve společnosti, jaká jsou pravidla a tak dále a tak dále. Je přece úplně něco jiného obsahově, než to, že je kampaň o tom, jak jsme dobří, jak mají všichni šetřit, jak mají lidi šetřit, jo? kde se jako ta vláda pochválí, přitom rozhazuje peníze někde jinde. A to je přece úplně diametrálně něco rozdíl, rozdílného. Tam je to něco nového a tady je to vlastně jakoby pochvala sebe sama. Takže, takže bych to já otočil úplně opačně, ale tady vidíte krásný dvojmetr Třetí dvojmetr a Saša Mitrofanov. Vidíte, jak se to krásně rozdělo. Pamatujete si, jak když k 28. říjnu byli zváni na Pražský hrad politici a i nepolitici, významné osobnosti, tak někteří tam odmítli jít jak za Václava Klauze, tak za Miloše Zemana. Byli hrdinové. Jo, byli hrdinové. Tak, teď se také někteří rozhodli tam nejít. Jo, je to recipročně, opačně. Já pro tyhle ty demonstrativní věci příliš nejsem osobně a jsem v tom konzistentní, ať už je na hradě dokoliv. Byť jsem tam 28. října nebyl, protože jsem nemohl, ale normálně bych šel, protože prostě beru prezidenta jako nějakou funkci a ctím eh, demokratickou volbu, bez ohledu na to, kdo tam je. No, ale zatímco předtím to byly hrdinové, tak teď se podívejte na slovník Saši Mitrofanová. Je legrační vidět a slyšet různá hovna, to tam napsal, která křičí, že na hrad nepůjdou, jako kdyby je tam někdo doopravdy postrádal. Takhle se vyjadřuje komentátor, významný komentátor novinek například, jo, a deníku právo, neuvěřitelný. Takže předtím to byly hrdinové a dneska jsou to hovna. Jo, to není moje slovo, to je jeho slovník. Jo. Ne. Ti, ti novináři, vidíte, to už je třetí příklad za krátkou dobu. Tady. E, nejsou fakt jako konzistentní e, sami sami ze sebou. Poslední. E, dvojí metr. Dvojí metr a angličtina politiků. Asi jste si všimli e, asi jste si všimli toho videa, kdy e, Petr Fiala navštívil Izrael a setkal se s Benjaminem Netan Netanyahu. A... Tady máte, tady máte print screen, eh, oni se potkali, on tam takovou angličtinou, neangličtinou něco řekl, to by mě tak ani nevadilo, prostě eh, fajn. Ne každý musí umět dobře anglicky, já taky neumím moc jako dokonale anglicky, se přiznám. Mě tam spíš vadilo, že i ty zdvořilostní fráze, poděkování za pozvání, že jsme v těžké době a podobně, musel číst z toho papíru. To mě vadilo. A ten dvojí metr je v tom, že já jsem si nevšiml, že by novináři, vyste tři, které jsem zmínil před chvilkou, ale i další, že by to nějak více zmínili. A teď si představte, kdyby tohle se stalo třeba u Andreje Babiše. No tak to by byl skandál. To by byl skandál. Že i takové základní, jak já říkám, zdvořilostní slova, že se na ně musí dívat jako do papíru, tak to by bylo něco, něco neskutečného. Tady. Jsem si našel, někdo to komentoval na Twitteru Ondřej Šmída, kde je místním publikum vysvětlující, jak politik musí umět anglicky. Naučil se to hezky, ale myslím, že si teda s paní Šilerovou nemají co vyčítat. Čímž se vracím k tomu, jak Alenu Šilerovou pronásledovala média, zejména Česká televize tehdy a TV Prima. Jak umí anglicky, posílali za ní reportéry, kteří se jí na něco ptali v angličtině. Určitě si na to vzpomenete. Ten dvojí metr, zase jsme v té novinářské oblasti. E, jako proč najednou vlastně to tež teďka se neděje e, panu premiérovi? Jo, to, co se dělo tehdy, jo? to je prostě zase dvojí metr. Při té příležitosti jsem si našel dva roky starý článek. Nebo skoro dva roky starý článek, kde novináři zkoumali angličtinu, titulek angličtina jako u vysmívané Schillerové: Pět ministrů nezvládné jednání v angličtině, například ministrině obrany Jana Černochová či Zbiněk Staňura. Tady zase najdete odkaz. Tak tolik k té angličtině a k dvojímu metru. A my jdeme na poslední část. A zajímavé komentáře ze sociální sítí se tentokrát budou věnovat rozhodnutí soudu v kauze Bečva, protože to mě opravdu zaujalo a tentokrát to bude, budu mít rozdělené vlastně na tu samou věc ze strany novinářů, navážu na ten dvojí metr, ze strany politiků a ze strany fanoušků pěti koalice. Protože my jsme se dneska dostali tak daleko, že už někteří aktivističtí novináři, politici a, a, a jejich Příznivci neuznávají ani v zásadě soudní rozhodnutí. Respektive ta, která se jim nelíbí. Ta, která se jim líbí, když Andrej Babiš prohrál ten soud a musel se omluvit eh, Miroslavu Kalouskovi, tak to bylo fajn. jo. Ale když teďka soud rozhodl v kauze Bečva, tak to komentovali následovně. A mě nezbývá nic jiného, než to tady zase ukázat. Petr Honzejk, tak máme ho tady znovu. K bečvě snad jen tolik, že zařídit, aby byl popotahován někdo, o kom je všem od začátku jasné, že to udělat nemohl, je osvědčená mafiánská metoda. Soudy skončily, zapomeňte. Takže Petr Honzejk má jasno. Proč, proč, mít státního zástupce orgány v trestním řízení soudy? On má jasno. On má jasno, že od začátku je jasné, kdo to udělat mohl, kdo to udělat nemohl. A dokonce jsou v tom mafiánské metody. Takže zase to samozřejmě logicky to směřuje určitě na firmy z Agrofert Holdingu. Vítra Kušan. nikdo menší než ministr vnitra. Samotný rozsudek ve věci Bečvy, jakožto politik, komentovat nebudu. Ale okolnosti, které vyšetřování nebo nevyšetřování zase nevyšetřovat, je no, ne ministr vnitra ne. otravy téhle řeky provázely, nasvědčují tomu, že jsme si nechali na pár let ukrást stát se všemi jeho institucemi. A to už se nesmí nikdy opakovat. Pěti koalice se nechala ukrást stát, teď si ho zase vzala zpátky. Čtu mezi řádky. Oni mají teďka ten stát, včetně policie, včetně orgánů činných v trestním řízení, protože tam je vyšetřování nebo nevyšetřování. Jo, vidíte to. Tak, také mě zaujalo taková ta věta. Samotný rozsudek ve, ve věci Bečvi, jakožto politik, komentovat nebudu, ale, jo, to je takový to. Nejsem rasista, ale. Nemám rád černochy, jo? To je tak jako ně, ně, něco podobného. Protože pak ten zbytek už je komentování toho. Protože vlastně komentuješ, že se mu to nelíbí. Protože kdyby ten soud rozhodl jinak, tak by ten tweet zněl jinak. Poslední příklad. Lukáš Valenta. Šílenec z Twitteru. A ten už si nebere vůbec se revítky. Seznamte se, tohle je Richard Brabec. Richard dělal ministra životního prostředí ve vládě mafiána Andreje Babiše. Richarda životní prostředí nezajímá. Babišovi řídil chemičky, které vypouští do vody a do ovzduší jedovaté látky. Richard tudíž bez pochyby umí zamést stopy po ekologické havárii. Hnutí Ano mafie. Napsal ten den nebo den po rozhodnutí soudu. Takže novinář, politik, příznivec. Soudy nerozhodli, jak měli. A když soudy rozhodnou správně, tak to všichni chválí. A soudní rozhodnutí se nemá relativizovat. To je fakt neuvěřitelný. Já to mám v rubrice zajímavé komentáře, ale zároveň to spadá i do toho dvojího metru. Takhle komentovat já soudní rozhodnutí, tak mě protáhnou ty média zleva, zprava. A tady se podívejte, minister vnitra. Minister vnitra tohle napíše. Čímž vlastně nenápadně, mezi řádky, implicitně dá najevo, že teda teď už si to pohlídá, teď už si to pohlídá, aby to takhle nebylo, aby se, aby se nenechá si ukrást stát, bude ho držet pevně v rukou. Tak. Takže tímto bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Připomenu, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a příští týden opět na viděnou a naslyšenou.